zářijový víkend. Nemůže být jak jinak, než aby jsme se tady potkali také při dobré dechovce a tady ve spolek. Jsme rádi, že vlastně po té pauze koronaviru jsme se tady mohli setkat, můžeme se tady setkat. A to je zásluha také paní starostky. Paní starostko, krásné odpoledne. Odpoledne, já vás tady všechny vítám, i když je vás teda tady letos po skrovnu, je to už po třetí, jako 3 roky se nic nedělalo, takže letos jsme zkusili, že to teda snad vyjde trochu, ale myslím si, že je to poslední, co děláme. Já končím a další starosta uvidíme, co bude dělat. Takže všem přeji krásnou zábavu a ať se vám tu daří u nás. Já si myslím, že to zaslouží obrovský potles, protože když jsem se dozvěděl, že paní starostka vlastně teďka finišuje 6. volební období, tak to smekám, protože to je, jinak je to vidět. Ano. Paní starostko, ten potlesk určitě patří pro vás, protože opravdu to stojí za to. My, jakožto já a muzikanti, děkujeme, že vůbec tady vlastně tohle setkání je a víme, co za tím je spoustu práce. Není to jenom vaše, ale taky celých ostatních, co chystali zázemí, co chystají občerstvení a vůbec se o to celý starají a je jim to totiž velice blízké a v srdci. A přestože u nás vlastně vždycky první týden v září jsou hody a já se musím doma různě vymlouvat, že jedu zase na Libavou, tak jsem každým moc rád a myslím, že to nejsem jenom sám. Takže za to vám patří velký dík. Je to tak? Dámy a pánové, ať se vám dobře poslouchá, příjemnou zábavu s moravskými muzikanty. Je to vaše, pánové.